Vítám vás u dalšího zpravodajského týdeníku televize Odra. Studentka získala nádoby na sběr jedlých olejů. Ty jsou rozmístěny na 10 místech po městě. Tříděním oleje se uleví kanalizaci. Její opravy a čištění jsou pak časově i finančně náročné. Studentka si vede v třídění odpadu dobře. Důkazem je i časté bodování v soutěži Odpadový Oscar. V minulém roce například získala ocenění za 3. místo v kategorii města obcí nad 5000 obyvatel. Teď budou lidé moci třídit i jedlý olej. Město Studentka se zapojilo do toho systému, nebo respektive jsme zapojeni v tom systému toho třídění odpadu. A samozřejmě teď jako taková novinka bude možnost separovat i vlastně jedlý olej z domácností. V příštím týdnu by po městě na 10 stanovištích mělo být rozmístěno 10 černých popelnic. Jedlé oleje, které se do popelnic vkládají, by měly být uzavřeny v pevných obalech, ideálně v PET-lahvích a neměly by obsahovat žádné jiné nečistoty, jako třeba zbytky jídla. Nádoby na sběr jedlých olejů budou umístěny například v Nové Horce u Točny, ve Studence 1 u Dělnického domu, na Točně STS nebo u městského úřadu. Nové popelnice uleví kanalizaci. Tuky, které lidé splachují do záchodu, tam totiž nepatří. S tou cestou bych chtěl apelovat na občany, zejména aby do kanalizace nevhazovali zbytky potravin a tuku. Způsobují tím více práce s čištěním, udržbou sítě, popřípadě potom opravami. Nehledě na to, že potraviny, tak i tuk velice chutnají potkanům a i ti jsou potom velkým problémem a občané se na ně hodně stěžují. Nutno teda říct, že město Studenka je v tom třídění odpadu na tom velmi dobře, nicméně nesmíme usnout na vavřinech a je třeba opravdu se v tom dále zdokonalovat, protože řekněme i ta legislativa a celkově ty poplatky tlačí ty města do toho, aby skutečně třídili efektivněji a lépe, aby jsme byli schopni separovat ten nebezpečný odpad. Město bude mít popelnice zdarma. Pokud však bude v popelnici méně než 20 kg oleje za měsíc, bude Studenka platit poplatek zhruba 48 korun z DPH. Město Studenku aktuálně střeží 29 kamer, které jsou velkou pomocí policii. Nalezneme je na různých místech a všechny z nich se postupně mění na modernější typy a také se instalují na dalších místech ve městě. Radnice ročně do monitorovacího systému investuje až 100 000 korun. S monitoringem města aktuálně policii pomáhá 29 kamer. Ty zabírají náměstí, nádraží, kontejnerová stání, ale také vnitřní prostory. Z toho 21 kamer zabírá veřejné prostranství, zbývající kamery zabírají vnitřní prostory, například vnitřní prostory zámku, městského úřadu, nádraží. V posledních roce a půl jsme přidali kameru další na náměstí, další nám monitoruje prostor u nového parkoviště za městským úřadem a část ulice a vjezdu mezi ulicí Sjednocení a za městským úřadem a až v podstatě k Penny. Kamera byla v minulých dnech instalována také na místní kulturní dům, kde se krom parkoviště nachází jedno z kontejnerových stání, které bývá často problematické a stává se terčem incidentů. Nová kamera monitoruje prostor od parkoviště až po bývalou prodejnu Promy. Minulý týden byla instalovaná kamera na Dělnickém domu, která momentálně je v testovacím provozu. Do budoucna se počítá s instalací dalších dvou kamer na budovu zámku, kdy jedna kamera bude zabírat prostory za zámkem a druhá kamera bude zabírat prostory před zámkem. Je to z preventivních účelů, kdy na tomto místě, pokud probíhají akce nebo za jiným účelem je se zhromaždí větší počet osob, může docházet určitým incidentům. Kamera působí preventivně a v případě, že k takovému incidentu dojde, lze potom zpětně vyhodnotit, jo, co se na místě událo. Naší prioritou je samozřejmě postupně na území města modernizovat stávající kamerový systém a samozřejmě ho rozšiřovat i o nové kamerové body. Musím říct, že se nám postupně daří. Obnovili jsme už drtivou většinu starých kamer, které tady fungovaly mnoho let a jejich rozlišení bylo velmi špatné. Investice do modernizace a obnov kamerového systému městoročně stojí několik desítek tisíc korun. Novodobé kamery vyjdou i na 30 tisíc. Každoročně do rozpočtu dáváme zhruba 100 tisíc korun na obnovu jednotlivých kamerových bodů s tím, že to není jenom obnova těch kamer samotných, ale obnovuje se také zařízení, které slouží k připojení kamer. Je to ta hardwareová část, jsou to úložiště, na kterých se záleží
obsahují záznamy z jednotlivých kamer, takže to vše nás stojí zhruba 100 000 Kč ročně. Kamery, které momentálně monitorují město, jsou průběžně obměňovány za modernější typy. Ty mají lepší obraz, noční přísvit. Dokážou se otáčet, přibližovat obraz a jejich nastavení umožňuje automatické cyklování. 2. července se můžete těšit na tradiční zahájení léta. Na zahradě Dělnického domu zahraje od 20.30 DJ Srb, kterého můžete znát z rádia Helax. Akce proběhne za platných hygienických opatření. Zašmodrchané pohádky si mohou děti užít 7. července. Speciální podání pohádek klaunů z Balonkova začne v 16 hodin na zimním stadionu. První letošní letní kino proběhne 9. července před zimním stadionem. Těšit se můžete na film Smečka, který diváky zavede do fiktivního hokejového klubu Vlci, kde jsou dospívající chlapci vychováváni podle zákona síly. Jedná se o česko-lotyšsko-slovenský film. Začátek bude ve 21.30. Pro prvňáky každoročně knihovna ve Studence chystá několik akcí, výzev a projektů. Jedním takovým je Už jsem čtenář. Ta je u žáků oblíbená a tím, co přečetli, se rádi pochlubí. Letos byla bohužel omezena. Projekt Už jsem čtenář, knížka pro prvňáčka, je celostátním projektem a studentská knihovna se do něj zapojuje už několikátý rok. U dětí má úspěch. Spočívá projekt v tom, že knihovna a žáci prvních tříd spolu spolupracují, několikrát se navštěvují, děti chodí do knihovny, buď na besedu s knihovnicí, nebo na nějakého významného spisovatele, což bohužel v letošním školním roce odpadlo. Kvůli opatřením, které zavřely nejen školy, ale také knihovny, si děti letošní ročník mohli užít. S knihovnicí se setkali jen jednou, o to víc četli doma. S dětmi jsem se setkala pouze jednou v knihovně a následovala potom moje návštěva ve školách a tam dětem předávám knížky, které dostanou na závěr, na ukončení projektu a dostanou ještě nějaké drobné pozornosti, jako je záložka nebo placka s logem Už jsem čtenář. Sary, blahopřeju, ať se ti líbí knížka a pěkné počtení přeju. Čtenářský projekt pro nejmenší žáky má velmi kladné ohlasy. Knížky prvňáčky vždy zaujmou a rády se tím, co přečetli, pochlubí. Nemine je ani odměna. Děti jsou spokojené, hlavně když mohou číst knížku a mohou se mi potom v závěru předvést, jak velcí a jak dobří čtenáři jsou. Tak si přečteme dál. Co tady máme? Kdo chce další větu číst? Kdo ještě nečetl? Zkus. Jo, baví mě číst. Baví mě číst. Mě hodně baví číst. Já jsem četla Poníka Pai a teďka čtu Osamělého králíčka. Já taky umím číst a baví mě to a teď čtu zrovna O letadle hnězdo. Knížku, která je v rámci projektu vytištěná, v obchodě nenajdete. Vydaná je vždy pro konkrétní projekt. Ta letošní byla o dvojčatek s názvem První školní výlet. Z dnešního zpravodajského týdeníku to bylo vše. Uvidíme se příště. Na viděnou.